Takže, milí studenti, i na mě se dostalo, abych přispěl trošku s přednáškou na téma RLC obvod, sériová rezonance. Já vás každopádně nejdřív doma na všech připojeních zdravím a doufám, že aspoň tímhletím způsobem jste se školou pořád v kontaktu. Sériová rezonance. My máme odvykládáno obvod RLC, obvod RLC v sérii v tomhle případě. Víme, že když tento obvod připojíme na napětí, tak nám obvodem začne protékat proud. Pokud se bavíme o prvcích RLC, tak jenom připomenu, že pokud budu chtít tady nějakým způsobem vyjadřovat, jaký napětí je na odporu, jaké napětí je na cívce a jaké napětí je na kapacitě, tak víme, že odpor máme v ohmech a abychom mohli vyjádřit Ohmův zákon i pro zbývající prvky, tak musíme převíct indukčnost na induktivní reaktanci. To je pro nás pochopitelně opakování, poněvadž víme, že induktivní reaktance se vypočítá jako omega L. V případě kapacity jenom připomínám, že XC se spočítá jako 1/ωc. V tu chvíli máme všechny prvky v ohmech a tudíž nám platí Ohmův zákon. U sériové rezonance máme tu výhodu, že se nemusíme bavit o tom, že impedance jakožto vektor je odpor plus XL minus XC jakožto komplexní číslo, ale tím, že při sériové rezonanci dochází k tomu, že se vlastně úbytek napětí na cívce a na kapacitě vyruší, obvod se potom chová jako čistě ohmický, tak se budeme moc bavit ne o vektorech a o komplexních číslech, ale postačí nám tady k výpočtům jenom velikosti. Čili Ohmův zákon ve tvaru, který známe, jakožto odpor krát proud, to by bylo napětí na tom odporu, napětí na indukčnosti, by jsme měli pochopitelně XL krát proud a tak dál. Když se bavíme o sériové rezonanci v základech elektrotechniky, v našem případě pro druhý ročník, tak pochopitelně v energetice je rezonance povětšinou případů velký problém. Pokud se budeme bavit o velké energetice, tak tam v případě rezonance dochází k velkým proudům a tudíž může dojít k přeskoku ze sloupu na zem. V případě obvodu RLC může dojít k poškození sítě jako takové a tudíž se tomuto stavu snažíme bránit. Kompenzaci učiníku budete probírat ve třetím ročníku. Já se pokusím nejdřív ten samotný jev vysvětlit. Když budu kreslit vektorový diagram, a jelikož máme sériový obvod a v sériovém obvodu víme, že ten proud je společný pro všechny prvky, tak pokud budu vynášet napětí a víme, že napětí je ve fázi s proudem, tak tohle to by bylo u R. Trošičku se mi to mizerně kreslí, jak se snažím, abyste na to viděli. Takže napětí je ve fázi s proudem. Pokud tam budeme chtít vynášet napětí na indukčnosti, tak víme,
že na cívce je nejdřív napětí. Nejdřív napětí znamená, že napětí po směru hodinových ručiček, ten vektor musí být dřív než vektor proudu, takže napětí na čisté indukčnosti by bylo o 90 posunuto před tím proudem, čili fázový posun 90 stupňů. Teďka k tomu přidáme napětí na kapacitě. Tak dejme tomu, že ta moje reaktance kapacitní bude větší než ta indukčnost, čili úbytek napětí na tom UC by byl XC krát I a byl by větší než úbytek na tom UL, tak v tu chvíli se nám stane to, že tento vektor bude až sem UC, napětí na kapacitě. To stále ještě není rezonance. Já chci ukázat, jak vypadá ten obvod, který bude výsledný bez rezonance. Tohle bude to naše výsledné napětí U, které máme tady. Proud, napětí, fázový posun, čili úhel φ. V našem případě nejdřív proud, potom napětí, čili v našem případě ten výsledný fázový posun je kapacitního charakteru. Při rezonanci ale dochází k tomu, že napětí, které je na indukčnosti a napětí, které je na kapacitě, je stejně velké. To by znamenalo, když to takhle trošku posunem, to by znamenalo, že se nám vektorový diagram změní následujícím způsobem. Tady máme proud I, úbytek napětí na tom odporu je stále ve fázi, napětí na indukčnosti je o 90 v předstihu, a měl jsem to tuši modrý, tak to zkusím udělat zase stejně barevně, a napětí na kapacitě by bylo stejně velké. To znamená, že to výsledné napětí je vesměs stejně velké jako napětí na odporu. Tak, náš jediný žák, Franta Křižík, který zrovna asi má telefon, tak si ho vyřeší. Závěr. Fázový posun je nula. Čili úhel mezi výsledným napětím, které je zároveň tím napětím UR, tak fázový posun je nula. To by vypadalo, že se relativně nic neděje. Ale když si představíme Ohmův zákon, zase nám to kousíček posunu, když si představím Ohmův zákon, jak vypadá proud. I se rovná U lomeno Z. Abych byl precizní, tak to nejdřív napíšu jako komplexně. V našem případě, když si třeba představím, že bude napětí 100 voltů. Impedance Z bude dána, když chci jenom velikost, protože si můžu dovolit, jak jsme říkali, tady počítat jenom s velikostí, tak to opravíme, ať to máme jednodušší, takže mě zajímá velikost proudu, což by bylo U lomeno velikost impedance. Impedance je Ohmův zákon z
Pythagorovou větou v kombinaci, čili když bych si chtěl počítat parametry, tak tady mě zajímá R a tady mě zajímá výsledné X, což je XL minus XC na druhou. Tak to takhle upravíme. Tady máme Pythagorovu větu a v našem případě tenhle ten prvek vypadne. V tu chvíli se děje co? V tu chvíli moje napětí 100 V lomeno odmocněna z R na druhou, protože tohle je 0, tak nechť náš odpor je, ať se nám to dobře počítá, třeba 5 ohmů. Čili ještě lepší se nám to bude počítat, když to uděláme. A když to uděláme, nechť náš odpor je 2 ohmy. V tomhle případě by teda teklo obvodem 50 ampér. Podíváme se, kolik by teklo obvodem, kdyby jsme ty parametry měli v té původní verzi, to znamená, byla by tam převládající kapacita. Nechť teda mám příklad, že naše XL, aby to odpovídalo trošku tomu mému obrázku, naše XL nechť je 5 ohmů a naše XC, a aby to bylo, dáme, dejme tomu 8 ohmů. Tak, jak by vypadal ten proud v bezporuchovém stavu? (100 V) / a Pythagorova věta 2/2 + a rozdíl těch reaktancí je 3, takže 3/2. Když se na to podíváme, máme tady 100 a 4 a 9. Mohl jsem si dát teda ještě lepší čísla, aby se mi to líp dělalo. Odmocnina 9 a 4 by mohlo být 13. Tak, když se na to podíváme, pochopitelně můžeme si to cvaknout přesně. Franta Křižíku mi to tady spočítá, kolik je odmocnina ze 13. Takže poprosil bych fanouše o odmocninu ze 13. 3,6. Děkuji. A tím pádem 100 děleno 3,6. 27,7. Tak. Co jsem tím chtěl ukázat? Kdybych si dokonce zvolil ještě mnohem výrazně větší čísla, což v praxi je ten odpor vůči reaktanci třeba v elektrizační soustavě je mnohonásobně menší, tak pak by ten efekt byl ještě evidentnější. Jinými slovy, při sériové rezonanci se proud výrazně zvětší. Za normálních okolností se jedná teda o zkratový proud, čili kdy ten proud může být třeba 10x větší. V okamžiku, že bychom se bavili o jednotkách nebo desítkách ampér, tak bychom se dostávali v tu chvíli na stovky ampér a to vám je asi všem jasný, že pro tu soustavu by pochopitelně bylo nebezpečné. Takže jedna věc je záležitost proudu, a druhá věc je, co to dělá s kmitočtem. Řekli jsme, že se vyrovnají reaktance. To znamená, reaktance
toho XL se rovná reaktance XC. Pokud si sem jenom dosadím omega L se rovná 1 lomeno omega C. Zajímá mě frekvence. Frekvence víme, že je obsazená v úlhovém kmitočtu, takže když osamostatním omegu, tak omega na druhou rovná se 1 lomeno LC. Už se blížíme k tomu, co bychom potřebovali, čili omega se rovná 1 lomeno odmocnina LC. Pokud jsme chtěli kmitočet, tak jelikož víme, že úhlová frekvence je v radiánech a tudíž přepočtem přes 2 pi, tak dostáváme vztah, že frekvence se rovná, já si s dovolením to 2 pi už odsaď převedu na druhou stranu, 1 lomeno 2 pi odmocnina LC. Tady máme odvozen rezonanční kmitočet, neboli lze spočítat, jaká bude frekvence daného obvodu při těch patřičných parametrech při rezonanci. Když jsem před chvílí kreslil nebo na ukázce počítal, jak bude vypadat proud, tak si můžeme nakreslit závislost proudu na frekvenci a v tu chvíli bychom dostávali takovouhle nějakou křivku, kde právě tato hodnota by byl rezonanční kmitočet. Je vidět, že teda jednak při určitém kmitočtu takzvaném rezonančním, dochází k tomu, že hodnota proudu je nebezpečně velká, v tuhle chvíli je to proud zkratový. Vyzkoušíme si to potom na nějakých příkladech, které by byly asi součástí dalšího videa. Takže, když to shrnem, vrátíme se zpátky. Začínali jsme tím, že máme obvod RLC. Na sériovém obvodu RLC se nám rozdělí napětí. Jednotlivá napětí jsou posunutá u ideálních prvků o 90 stupňů. V běžném stavu nám vychází výsledný fázový posun mezi napětím a proudem. Při rezonanci je velikost napětí UL a UC stejně velká. Je to způsobeno tím, že prochází stejný proud a XL a XC v tuhle chvíli je stejná. Jak se nám to projeví? Projeví se nám to tím, že fázový posun ve finále je nula. Tady nemáme výsledný fázový posun mezi proudem a napětím. Důsledkem toho proud je zkratový, čili tenhle ten proud v případě rezonance je mnohonásobně větší, než byl proud za normálního stavu a upozorňuji, že tady jsem ty číslíčka, aby se to dobře počítalo, když jsem mohl dát ještě lepší, že jo? Tak se mi dal relativně malá. Ten běžný poměr je třeba desetinásobek. Při rezonanci máme i takzvaný rezonanční kmitočet. Rezonanční kmitočet, tenhle vztah určitě budete využívat v elektronice, v laboratořích, až se budete bavit o rezonančních můstcích a tak dál a tak dál. Spousta
rezonance v praxi se využívá v hudbě a v elektronice. V naší energetice je rezonance problém katastrofální, to znamená, snažíme se mu zabránit, viz například kompenzace učiníku. Rezonanční křivka vypadá tímhle způsobem, budete měřit v laborkách. Já vám přeju hodně zdraví a koukejte se učit.